matka tě na prázdniny neveme. Řekni, že už budu hodnej, slibuju. Jo, to znám. Sliby a dál? Nemůžu vzít Sebastiána sebou, chtěla jsem se zeptat. Klidně ho přivez. Tak jo, ale můžeš to probrat s mámou? Určitě jí to vadit nebude, ale zeptám se. Díky. Super. Kajlo, bratře! Kam ty ovce zažeň do ohrady? Co pak ty nevidíš, že na tebe kašlou? Co je to za psa? Táhni! Je nepředvídatelná. Ten pes je ostrej! Potřebuje velký prostor. Bylo! Přestaň, nežobrej! Noví hrdinové. Kde je? Hodná, už jdu! Máš odvahu a špatný charakter. Ideální pastýř. Tak ahoj! Nová generace. Na Instagramu ho zajímá, jak pes žere granule. Co víte o mojí Feně? Vůbec nic. Bello! Nová nebezpečí. Sebastián, nová generace. V kinech již brzy.